To musí jít přesné rozměry, jak stanoví IHF TSTU. Češi, ževírka a kolínka. Tady ještě nic není, tam ale není, bude to plné. Bude ale můžeme něco navařit. Už teď je to plné. Tak. Pepiku, máme nějakou pilečku? A pojďme na ňu. Zobrany to zamíchá. Od červené čáry. Hrníčku vás. Řekni to, napiš tady Tarzana. To je pokec, pokec. Zapomeňme se napít. Bože, my rádi pijeme, počkej. Pes se vyšívá, ne. A kdo spí v mé postýlce? Všecko, všecko je to dojebané, dojebané to je, neroste tu nic, neroste tu nic. Toto, poslední, toto, ka. Poslední člověci už jdou. Vole. Poslední člověci. To jsou člověci. Já jsem tak rád venku. Jo. A máš sněhurku. Šel jsem pozdě, plexi zamrzlo. Jo! Ve chvíli téhle, Joška sice přišel o hlas, protože... Jo! Protože... Joško, ještě jednou, prosím. Jo! Bota se chladí. Uděláte střelbu, byla naplánovaná ještě úplně finálová disciplína, pivo na ex, ale když se na vás dívám, tak to je zbytečné. To mi dáme. To půjde až do Jaroslavy, se neblází. Myslím si, Havanu je mi naozaj dobré. Naozaj dobré. Já se nerad točím, když piju. Je to dobrý. Bardzo dobře. Nepijte, když se točíte, budete to dělat pořád. Furt. Budeš se z toho léčit týden. 14 dnů. Týden. 14 dnů. Než půjdeš do hospody. Já jim to budu psát, děcko. Jo, dobře. A lepší. Ale nalijem si potom nějakou štampilku, ne? Dobře. Tak to my jsme premeli všechny našich superů, naši zlínské hokejové soutěži. A můžeme povedat, že jsme premeli skutečně naozaj dokonalo, protože naše poháriky jsou pouhým dokreslením toho, jako se nám na té naší sezóně tu darilo. Darilo se nám preveliké. Můžem vyzdvihnout trofej nejlepšího golmarika. Golmarik vychytal lapačikou i ty největší venkle. A ti, kteří se neuznali, tak chytol. Takže může být naozaj hrdý, protože jsme premeli i to, co nešlo premleč. A i přes ty pár offsidíků, které Šila nepískol, tak jsme se dostali do finále, které jsme rozjebali na ozajstnou sekanu. Teda z nás čeká na finále, a to s pořádně vyprážanou topinku. To je bomba.